Není tady Marek, vyfoť mě, že jo, v koupelně. Není tady velký. Ty natáčíš, že jo, fotí. Jo, už je mi zima. Je taky zadek, Marku. Ale je to, musíš taky tam říct, že je to všechno v jeden den. Hoďte tam, hoďte tam, hop. Co to je? Šlou? Takže jakože, teda, abychom měli nějaký prachy, to máme no jo, ale jako stačí mi to, ne? Marku, pojď taky točit, Marika návěr sekra, honem, pojď. Můžete, no, tady je takhle. Já vám tady dám místo. Ještě vám čas nepočítám. Jako to ještě na čas, jo? No. Marko, jdi do hajzlu. Dvojité natáčky. Bingo. Tadyhle na střeše. Tam, kde to můžeme udělat tady. Ale tady. Jo, takhle jsem jednou se mou zakop. To byl držkopán. Nebo bez toho. Ale oni všichni šli na debli. Já nefotím. Točíš. Nejsem na čáře. Hop, no, 2,49. Simona. My 3,10. Jste skončili od... Bohdane! 2,50. Sedím, jak to mají úplně potopen, jsou tam kříce. Vašíko. Pořád! Ona je vzala. Ona se docela vyrostla, ne? Ta byla docela taková temnější. Byla uplácená. To vypadá líp. Tak si to... No těrou volně. Než tvou. Jo. Tady. Mám všechny? Jau. Takový tempo na
na vodě, obory do toho, toho. Jo? Dobře, dobrý. Jo. Takže se poplave k Milošovi, on bude zhruba 50 až 70 metrů od břehu. Ten se poplave. No, tam se poplave, start bude tady na břehu, jo, tady se řekne prostě vpřed. Ano, Musím ho ne, dotknout se stačí. Šlapadla, ne Miloš? Dotknout se šlapadla. Já si snažil prosadit obeplavat, ale to by bylo prý moc. Ale ne, počkej, vy to právě, že ho, když tam doplaveš první, tak ho můžeš co nejvíc. Takže pozor, před! To je poslední za ty egyptské pyramidy. Jo, kde jsi nevzal randu? To je to, co je. Já jsem si ji nevzal, ale nepotřebuji, mě stačí jedna z Jo, tak malý Myslím, že to je 1000. Chceš do kyblíku a ne pod chatu?